Takže ahoj, já vás zdravím u tohoto šestého multiplayer let's playe s Berťasem. Čauky! A Teorim. Nazdar. Já jsem Lukaj Víry. Takže jo, my se vrhneme do práce. Co budeme dneska dělat? Hej, vrať mi ty Víry. Kdo je čmarno? Nemám, Berťa má. Alberte. Každopádně mi to asi chtělo ukázat, co se dneska, ano. Teda, co jsme všechno udělali. Logi. Aha, tada. Ne, nechci. Takže počkej, já se nesmím živat, nebo se totálně lagne. Tak pojď, Teori, pojď. Teď budou lagy. Chlapi, můžu. Můžeš, pojď do tak toho. Tak máte server, pojď. Děkuju. Yeah. Ta-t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 a-
Jsem to vzal z kraje. Tři, ne, na tři, na tři, tři. Ne, ne, ne. Ne, ne, počkej, já jsem vyskočil z toho úplně. Tak, dobré. Tak, já mám 64, to stačí. Tak jo. A já budu první na... No. Jsem chtěli první nahoře. A že bys to třeba zasadil, nebo tak něco? Já jsem šel dva ty. Ne, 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 teďka tě, teďka nezajmej tam o nějaké truhly. Jsou Ví. Trapné. To jsou trapotruhly. Ty jsi trapná truhla, ne? Já nejsem truhla. Nevíte, když jsme začali natáčet? Tak před třema minutama. No tak to uber. Jo, tak dvě minutky odečti. 33. OK. Tak dvě minutky odečti. 33. Aha, dal jsem ho tam. Fuj. Dostaň ho tam. Víc. Ježišmarja. Víc. Proč je to tam tak porozhazované, čudně? Tak. Víc. Ježiš, proč to děláš, ty hni... Co to je? Víc. Dej, no, tak to je fakt úžasné, ale. Haha. Bože. Velice smysluplný. Co? Multiplayer. Ano, samozřejmě. Jako vždycky. Pravdu. Rutina. Lukáši, ty si tu mobtrapku podělal. Jako mobtrapku? Teď, no, teď jsem spravil. Já se dokouknu na naše stromečky a případně pokáci. Jo, berte, pojď se podívat na naši věž novou. Haha, počkej, tak já taky. Chci vidět. Chceš ji vidět. A tak první je... zevnitř. Zevnitř nebo zvenku? Dobře, takže tohle je věž? Už to viděli? Tada, toto je naše tří farma. Kterou jsem právě dostavil. Když dolů podívej se na věž a my tě pozdravíme z vrchu. Ahoj! Je skeleton. Je tam dole někde? No, uhybne manévry, uhybne manévry. Kam jdeš? Hell yeah, zabil jsem ho. Já jsem tady. Kde jste? Ahoj, Berťas, kde jsi? Se zabiju? Berťas, nalez dolů, běž nahoru. Je to srdíčko. Ty. Já když jsem tam posledně skočil, tak jsem neměl na sobě gačky. Takže jsem dechl. Je, creeper. Oh, opět, no, opět můj skill. On spadl, chudák. Jo, teďka ultra lagy, berte, co na ně říkaj zvenku. Přežil to? Já podívám se, jak dokácím stroma. Stroma. Já ho asi zabiju, já ho asi opravdu zabiju. To snad tam ukáš. Creepera. Tak jo. Ja. Moje XP. Ale prdajs. Mám 15 levelů, kdybych na singlu neumřel, tak mám taky 15 levelů. Víš, co bych nechtěl umřít na singlu s 15 levelama. Jo, no, hlavně když jsem jich měl 25. Co jdem dělat? My jsme chtěli něco dělat. Jo, chceme si nést krávy, takže já vezmu víc. A ještě se nám něco podařilo, podařilo se nám, co to bylo? Jo, disk. Jo, tady v tomto jsme zabili toho, tamtoho. No prostě skeleton zabil creepera, takže my někde tady v těchto truhlách a tady přesně máme disk. Takže, co my si dneska uděláme? Dneska... My nemáme ale knížku. Já jsem chtěl udělat enchanting table. Ale ono to asi pravda nebude, tak nic. Tak jak... já můžu skočit pro obsidian. To bys mohl, no? Tak počkej, já mám všechny diamanty u sebe teďka momentálně. Jde nějaký redstone, no, něco v tom stylu. Tady. Takže my si uděláme... Já nemám kobl. Taký nedostatek, nemít u sebe kobl, jo.
Já doufám, že to dělá takto teda. Ne, to si dělá ze dřeva asi, že? Kde jsi? Co děláš? To je jukebox. Ježíš. Já ho chci, jukebox, ale. Jukebox do kolečka a potom jeden... Co jste to udělali s mým krásným obrazem? Sakra, jak se to dělá? Tak to? Jsi tak hezký nebyl. Hell yeah. Tada, jukebox. Oh yeah. No, chceš ty diamanty? Prosím. Hej, jo, tady v Gobohu creepl, když jsme... Když jsme hráli za kamerou, teorím. Počkej, co já jsem to chtěl? Jo, už jsem chtěl. A dáme ho do ložnice určitě. Ne, ještě kejluky. Ty a krumpáč. Jej. Aha. Kam já jsem ho chtěl dát, nevíte někdo? A teď se zabiju. Já ho dám sem. Berte, opovaž se. Berte, uklidni si Lukeho. Luke tam štěká na mojí večeři. Op! Klidni ho. Spacifikuj ho. No dobré, tak to tady bude hrát, to nevadí vůbec. Komu to vadí? Ne. Nikomu, to je dobré. Naštěstí. Neuvidíš to. Hele, železo mám u sebe, tak ho dám vypálit. Aha, ještě tohle. Jo, nespadl jsem málem do lávy. No, to bys nemusel. Jo, a my teda nemáme kůži, takže já vezmu nějaký víc. A vydám se na krávy. Tady je všechno láva, já se bojím. No tak se neboj a natěž hlavně nějaký obsidian. A ono zapadá slunce, ano tak to je jedno. Ono to není jedno. Berťas, jak moc je daleko? No jsem v dole a slyším zombíka. Ty jeden. Já se tady snažím nějak zušlechtit, ty. No tak jo. Tu krajinu. Tak jo. Krajina posed. No za chvíli jo, no. Vzpomenky do sedla svou. Ne, Alberte, prosím. Stačí, že jsem já teďka zpíval na singlu, hele. Ježíš, to musím mít radost z tebe. No, že spust si devítku. No, to je úplně epický díl, fakt normálně. Co hledám, tak jak jde pod tím obsidianem lávat, to bude dost zajímavé. Tak třeba si mohu vzít vodu, víš, taky. Ale voda je pro děcka, ale... No a co jako, a co si? Ale aspoň ty děcka nezemřou. Jo no, další džungle. Že, škoda. Kam si jel? Já nevím, tady je. Vesnice. Kde? Pousty, kde? Já nevím. Pouští? Ne, běžte na... Jo, to naše super extrémně velká poušť. Běžte na východ. Aha. Super. Jsem mi pomohl. Dáš si F3 a tam bude napsaný EAST. Ne, oni to rozbíjí. Oni to rozbíjí. Kolik potřebuju toho obsidianu? 4, že? 5. 4. 5. 5. 4. 5. Kolik? Na co? Na... 4. Na... Teda, na crafting table, ty vole, na enchanting table. Crafting table. Alberte, chtěl jsi helmičku? Mám dvě. Mají tam kovárnu? No. Wow. To není špatné. Jsi strašně vtipní ti zombíci. Jak, no, jako, já stojím vedle něho a on jako nezájem. Hele, au, skeleton. Dobrý, nebudu umírat radši. Ne, musel bys, no. Ne, musel by se. Krávy! To je, ty brďo, tolik krás jsem ještě nikdy neviděl pohromadě. Semafor, díka. OK? No. Že no, když jdu tak po gimplu. A creeper. Ne, to jsem vůbec tak nemyslel, to vůbec mě neposlouchej to. Kolik ty nás potřebuji toho obsidiánu? Gigantní děvčata. Yeah. Kolik potřebuji toho obsidiánu? 4. 5 nebo 4, já fakt 4, nevím. Tak vem 5, ježišmaré, no. A to víc zničím krumpáč. Tak vem 4, no. Ne, hej, tady 5. Tady nejsou žádné políčka, nebo co? Já to srandu. Ještě políčka. Bože. Obří slime a skeleto. Tak ho zabijí. Máš něco proti slimu? Jo, jsou pěkně nechutní a malincí a já všechny pozabijím. Hajá! Ještě, že jsem velký a mám u sebe diakrumpač, takže mě nezabiješ. Hajá!
jsem Creeple Kiro. Creeple Kiro. Creeper Killer. Tak jsem to chtěl říct. Nebo chaj. Sure. Já. Náhodou jsem zabil tři creepery. Ne, já zdechám. Máme knížku, že se tak blbě ptám. No, už vedu krávy, teda nevedu ještě. Berte? Ale bude, neboj. No. Berte, tady jsou ostatky tvých přátel. Chytej. Tady máš ty snajmoly. Prioritu. Teď volme rodní je udělat a jenom 3, tak a další creeper. Trvala už je 20. Že, a mý přátelé. Počkej. Milí pozůstalí. Sešli jsme se zde, abychom pohřbili tyto slimeboly. Ohromně zajímavý nápad jít úplně pod mě, jakože tam někde blomat úplně jde si pryč. Ješek v pohodě, já jsem still alive. Hej, Magori, teda s těma knížkama. Netuším, nechme je tam. Počkej, jsem tady u knihovny, ale musím počkat do rána. No to teda. Máš tam postel? Kde? Ne, že? Jako, sebou, že bych si vzal nebo co? Nemám u sebe. Tak já se můžu klidně vrátit, a nejsem to tak daleko. Mám se vrátit nebo co? Ne, tak vyspal se, víš co, kdybys tam měl, takže můžu mít pataky, ale... No nemám, no. Au. Hej, hej. Die, bitch. Pardon. Ne, nemám místo na luk, to je škoda. Vyhodím si jedy. To je smutné. Strašně. Já se domrknu na věž. Jak to vypadá z vrchu. Jo, já se potom ještě udělám pohled z vrchu, že tam jde krásně vidět, jak Teori sám říkal, že jak jde krásně vidět, že jsme mezi 4 biomy. No, mezi... Počkej, já ti to spočítám. Klasik, prostě tady jsou potom nějaké ty pastviny, nebo co to je, ledový, poušť, jungle a mezi 6 biomy. No dokonce. Tak. Já vidím náš sněhový, vidím asi džungly, písek. Tamhle je ten klasický, jak je spawn směrem, no trošku doprava se to. Směrem k vesnici, no prostě. Vidím džungly a... Ten klasický. Vidím obrovský cripple strom. A skeletony. Rodina, tam, už jdu domů. Tady kdyby se podíval, tak tam úplně vzadu přes den jde vidět ještě aj močal, takže čest. No však ten jsem říkal, no. Takže mezi 6 to je luxus. Au. Ještě, ale chtělo by to ten mushroom, no. Hochu. To tam to nějak přesunem potom časem. Mě tady zabít pavouk a co všim ještě. Tady tak řešili tu mob trapku teda, nebo? Ani no, ono se nějak nevyřešil. Daj. Ej, tyjo, dole vidím 2 creepery a mám hrozně mě lákají zabít. No, já tady vidím 10 krav a strašně lákají. Jim vypleskat. No, to taky, ale hlavně přivez domů. Že no, to taky. Hlavně bych je nejradši přivedl domů. Já bych si je vzal dom. Tak jo, to je o tebe hrozně milé. Ale v té tmě je to docela blbý, jakože, jak tady je strašně moc monster. A teďka na mě jde i pavou dokonce, kromě. Skeletona. Prostě. To bych chtěl jako v jogboxu, ty hodné creepery, víš to. Jo. Ej, Berťa, neskočil bych potom pro ty krávy a tak trošku zdechám. Jo, klidně. Tak se, tak já se vrátím domů, vyspím se. Kolik si mám vzít vítu? Au, jeden? Jo, tak já že by budu třeba rozmnožovat cestou. Že by? To by potom nešli za tebou, mám takový dojem. Šli. Myslíš? A já se nechám jistý úplně. Ej, já teď nevím, jestli jdu úplně správně zpátky. A dobře, já. Kam zpátky? Nic, šel jsem tady dolů se kouknout, co jste tam prováděli. Jo. Za nekalosti. Kam dolů? Už budu doma. Už vidím světlo. A vidím creepera. A dalšího creepera. A vidím tree farmu. A vidím Teoriho. Jak tady stojí a čumí. No fajn, jdu pro ten vít a jdu za tebou. Hej, Teori jsi tu nebo spadl net, nebo ti vyrošil brácha, nebo bratranec, nebo za tebou jde creeper. Ne, nejde, dobrý.
Hej, ale my se nemůžeme vyspat, že tady teorie stojí a čumí. Já nevím, kam šel ten u nás. Kde jsi? Já tady. Tady, vole. I'm zooming. Yeah. No kde máš ty krávy, vole? No nemám, říkám zkoč pro ně. A kde jsou? To tam. Kde tam? Tož, počkej. Kde jsi? Tady. A kde jsou ty krávy? Tam. Hej, prostě půjdeš furt rovně. Kolem těch stromů a bacha, jde na mě pavouk. Au. Rovně kolem stromů. Ne, půjdeš prostě furt rovně a běž na východ, no. A máš ten vít? Mám vít. No, dobré. Tak já tady budu hlídat teorieho. Připadám se jak chůva. Že je teorie? Počkej, na východ? No. To je... To je EAS, no. Já jsem si, jo, no, jo, dobrý, mám to. Já jsem si mohl zorientovat, kde je to tam napsané. Teorie, kde jsi byl? My jsme se chtěli vyspat a nešlo to. Hej, sorry, ale prostě mamka měla hroznou chuť mi říct, jakože jak se s váma můžu teda jak se můžu učit, když se s váma bavím na Skype. Samozřejmě, že jsem hrál Minecraft a naučil jsem se, ale tak jako... Je tady, jsem tady prasata, ale krávy nevidím fakt žádný. Až za tou vesnicí. Jo, za vesnicí, já jsem u džungle. Co? Tak běž víc doleva. Ježišmarja. A máš ten enchanting table sebou, nebo jsi ho nechal tady někde? A kde bych vzal enchanting table, když nemáme knížku? Já mám knížky. Mám 21. Byl jsi třeba celou dobu pryč, že? No ne. Jo, tak já vyběhnu bez tím nahoru. Že, jo. No fajn, za vesnicí, až jo? Mhm. Ty jo, jsem se lekl. Už jsem u vesnice. Takže. Pane Enderman. Takže. Jsem si malý hodit držku. Takže, poušť. Zimní biom. Normální ne, plane. Mrkni se na poušť a snaž se úplně co nejdál dozadu. Tam jo, potom, cestě. Počkej. Okej, okay, sorry. Počkej. Video settings. Že takových krav jsem ještě neviděl, tady 4 krávy. Tak bych ještě dal. Že 5 krav. Tak jako rozházené, ale nic extra. No, pojďte kravišky. Čím teď co mám? Co když tím zmlátím bude? Nevím. Hej, oni jsou bugnuté, oni stojí na místě a prostě se nejíbou. No, tak já nevím, s nima udělali krátký proces. Hej, jako sorry, ale oni vůbec nechcou jít za mnou. Já jim tady ukazuju trávu. Hej, to jestli se někdy načte, tak možná ukážu tu božinu. Aha, oni jsou bugnuté. Mhm, to je fajn, tak zkus jinčí. A oni jsou všechny bugnuté. Ježišmarja, tebe tak někam poslat. Teďka se něco děje se serverem, páč, já jsem tady asi 4x dal. No, protože načítám na Xtreme, víš? Hej. Jo, super, connection lost. Já tady ještě jsem třeba. Takže nám se to trošku seklo, ale už jsme se nám to spustili znova, takže tam vidíme ještě džungly, tam taky, tam tu božinu, a to je v podstatě všechno, co tady k vidění. Teorie se nám možná někdy taky připojí. Safra, jak byla ta koncovka? 5.02.02. 5.02.02. Krásno. Já vím. Jsem se snažil. Sam se snažil. Ej, kde jsem? Co? Kde jsi? Já si úplně tady... Rozbil jsem si kosky, jestli jsem mi neukázal. Hej, postavte mi něco na ty krávy. Počkej, nažeru se. Ok, nepadají kostky. Nepadají už. Ne, ještě ne. Vypadlo ti? O, fuj. Jako varlátko. Vypadly ti kostky? No, už skoro. Ono je nějaký maximální počet krav, které můžeš vést? Ne. Hej, teď jsem to řešil na singlu. Vylo jsem prasata a najednou půlka se odpojila. Říkám, co? Ale ne, tak to šlo docela dost rychle. A jak jich je moc, tak oni se odstrkují a některé potom ztratí jak kdyby dohled, no. Však já vím. Jo, a tak řešili jsme to. Dobré, ty moje pro jistotu prochází texturama, aby se... No vidíš to, jak jsou šikovné.
Tak to je, no. Jo, počkej. Už jdu na to. Ještě musím najít to dřevo, které jsem tam někam zahodil. Já zarovnávám krásně terén, úplně je to krásné. Kde máme dřevo? To tady. Už by to chtělo to kůžit, jo, na ty. Asi teď nevedu úplně 10 kráv, že? No, co jako? Takže asi bude kůže třeba. Jo, takhle. No jo, já jenom říkám, že už by to chtělo, abysme mohli udělat ty cedulky a abysme mohli... Ale já nemám tušení, jestli jdu dobře. A je tu nějaká kejvka hned pod vesnicí. Ježiště. Jo, ty už jsi u vesnice, jo, jako? No, ano. Fajn. Tak běž hlavně na západ. Můžeš mít třeba naproti. Nemůžu, dělám ti ohrádku. To je krásné. Tak nemůžu jít tam naproti. No? Tak ať jde. Tak mi pojď naproti. Ok, to je krásná domluva. Tak, a kam bys si představoval přibližně tu ohrádku? Vím já. Já bych udal sem. Tady. Tady se to ještě upraví celé, ale to je jedno. Nebo sem. Co já vím. Takže, zeptáme se přítele na telefonu. Kam postavit ohrádku? Někam vedle tree farmy třeba. Jo, dobře. Tam jsem to chtěl přesně postavit. To byl vyloženě přítel na telefon. Přítel na Skype. Luke, slyšel jsi, že někdo otevřel dveře? No slyšel, no, co s tím? Já mám třeba zase pocit, že na mě taťka něco říká. Taky dobré, ne? Jo, to je hezké, to máš slušné halušky. Ne, měl jsem na večeři něco jinčího. OK. Tak, počkej, já to ještě udělám dveře. Hej, já vůbec nevím, jestli jdu třeba dobře, no. No, tak jo. Že dveře, to bylo jak spolední celku. Dveře letí. Létí. Létí. Kolik jsem říkal, že ještě máme nahrávat? Já nevím, nějakých 10 minut. No jo, ale od kdy? Kde jsou souřadnice našeho baráku, tam u tří farmy? 88365. No to si děláš srandu. Je, tady to je ohrádka. Tak jsem krásně. Na 202, 260. Není špatné. To je kde? No to je tak 160 bloků od baráku. Jo. Ne, kecám. Ještě jsem tady zarovnal, jak bys tady nedal nic tam. Ale prdlajs to ne. Co? Prdlajs. No však tady byly dva velké hrby, jak se víš tu hrát. Hrby, no, velbol tady byl. Mě se odpojil ty krávy, to neplatí. A kde jsi? Ještě jednou ty souřadky? 165, 282. No, však to si skoro u vesnice. Ty vole, tu jsem od vesnice pěkný kus. Oh la la. Hošku. Kaš je, čau Brťas. Já si tam si taky půjdu do té vesnice. Jako odkud jsi cestu, jo? Já budu tvoje safety car. Moje? Ne, tvoje ne. Bys byl moje. Dnešní safety car v tělociku. No ty jsi dneska dobře rozsekal. Ještě ho dát ten skok. Že tak a honem se ještě skočíme. Pojďte kravičky, nedělejte za gorku. Hele, jedna ti tady zdrhá. A škobává se ti normálně. Aby dělali za gorku, tak stačí dělat buuu. Hej, hoď mi jeden vít. Díky. Pojď. No pojď. Tak mě je nervy, když jdou za mnou, že jo, když bys, jo, ty rveš to, co se... Nervu tady, co se tady odpojila. A kde je ta ohrádka tvoje? Tady, pojď za mnou. Come on. Baňové, berte už umí ze mě písek. Zítra není, vole. No, jakože, ale tak. No. To je smutno. Super, ty krávy se tu sekly. Hej, co máš furt za problém, ty jo?
Já žádný, krávy se píse. Berťa, Berťa, Tome, zaděl ještě tady tu dírku. Jakou dírku? Tož toto, na kterou ukazuju. No, já nevidím, na kterou ukazuješ. Na tady sám tu. No. Já čekej, teďka dělám jezírku, aby bylo hezké. Nejde. Pojď kravička, budeš první. Pojď kravička. Hej ne, prostě kdyby se ty krávy třeba šly, nebo... Hej, to je strašné. Tadá. Na. Jed. Hej, ta jedna, to je úplná kráva. Hej, taky jsem jedu přivedl. Kde jsi? Už duálně se tam odmítali vylézt, vyskočit ten jeden blok. Ty jsi ještě za tím kopcem, nebo co? Za tím kopcem? Žádný kopec už není. Sedm kráv mám. To je krásný. Jo tady, aha. A kde je ta ohrádka? No, pojď za mnou. To až tam, nevidíš? Jo, ty vole. Co ono? Je, Albert, to už tě vidím. Taky stádo, Albert, to už tě vidím. Albert! No. Tak to bylo slabší. Ej, nech toho, má evitace krav je hodně dobrá. Hodně je, dobrá. Jak byl ten anglický vtip? Který proboha? Museum. Jo, where do you usually find calls? In the museum. To je trapné. To je jeden z nejtrapnějších tipů, co jsem kdy slyšel. To je trapnější než tipy od kýbla, to je co říct. Hej. Je seed. Potkají se dvě tajemnice. Řekni to po staru hezky. Chcete říct vtip? Intelektuální vtip? Potkají se dvě tajemnice. Tři, dva, jedna. Hej, ne. Hej, kdybyste tu třeba trochu rozbořil, by mohli sem vlézt? Však je tam normálně tam zacpí. No tak je tam spí, vole. No už drahý, vole. Pokvětně se. Kam hír, kam hír. Ježišmarja, ty se taky. Je spolupráce toto. Come on. Hej, typy. A smívá se nám. Že ty těm kravám vůbec nerozumíš, bože Alberte. Pojďte kravičky. Teď tam nechcou vlézt, ne? Hoď mi v heat. Hej, tam... tebe budou mít v Americe fakt mít rádi. Hoď mi v heat. Tak, pojďte. Berťas, na, tady máš věci, běž to zastavit. Berťas, tady. No, tak já se snažím natlačit ty krávu. Tady, no, dobré. Dobré, dívej, oni se mrknou sem. Sem, se mrkní. No, tady ty dvě se netváří, že by někam mrkali, jo. Tady je, no. Se netváří, že by někam... Já si srandu. Tak, pojďte za mnou, na mnou pojďte. No, tak si pojď nalákat tady tyhle ještě. No, to, a jako co s nima mám dělat asi? Kašlí na ně. Dělej, než zhrnou všechny. No, je to v kelu. Ty jsi vodič kraft, jo. Za všechny prachy. Pojďte, pojďte, no pojďte. No, hej, ona nechce jít na ten beat, to je úplně tupá. Tož a co já s tím mám jako asi dělat? Pojď. Ne, sem, pojď. Pojď sem. No, už. Pojď sem. Ta kráva stojí. To je jedno. Honem, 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 honem. Ne. Tak. No, teď. You shall not pass. Hell yeah, hell yeah. Dal jsem to sice blbě a tady ty dvě... co s ním? Daj! Daj! Bože! Mám pocit, že budem končit. Tak ještě rychle uděláme ten crafting table. Ne, ne, okay, crafting table, enchanting table. Jo? No. Já je zrovna pomnožím. Jo, tak... Rozloučíme se na tradiční konec někde jinde, tak asi na věži, ne? No, třeba. Tak počkej, co já potřebuji ještě diamanty, knížky mám, takže... Pác, diamanty. A ještě knížku a je to tady. Wow, to je drsné. Máme enchanting table. Asi tam udělám jezírka, Luke.
Mhm. No, jakože až budeš nahoře, tak ti to ukážu. Udělám mu z toho parčík. Ukáž enchanting table. Kam, no, kam ho chceš dát? Stejně bude potřeba kotel knihoven. No, však jo. Kolikátý máte kdo level? Já 20. Tak asi enchant než ten diakrump, ne? Mhm. A 20 tam ještě nebude padat. Tak nic, jdem na věž. Víte, počkej. Ten, pamatujte si, kde ten spawner na ty, na... Na co? Na ty skeletony. By the way, kam to dáme? Ten nevím, pojď na věž. Na věž ho můžem dát. Ježišmarja. A kam tam dáš asi ještě ty to? Počkej, tak ho dáme tady do patra. Co vy na to? No, klidně. Tak jo. No. Berte kuka i tamhle. Já vidím. Jak je to hezky zarovnané. Kde? Počkej, co? O, tady, na téhle straně. Úplně kotel rovné. Z toho všechny díry zadělané. V tom děláme jezírka. Tak. Intelligence boy. Hej, držím shift, jo, úplně mě z toho bolí malíček. A... Ne, prostě. Hej, kdo má ten diakrump? Vedně. Sakra. Hej, jedno, pojďš nahoru. Na, prostě. Ne, ježíš, Luke, stejně tam nepadne 20. level. Ne? Ne, pojď nahoru. Jsi jistý? Tak to chci zkusit. Ne. Já to ještě stihnu, já to dám. OK. Ahoj, teď už jdu, jde mané. Speciál za 7 odběratel. Co bys chtěl? Víš, level 12. To je hodně, no. 14. Co tam furt dělá? 14. Makej, Lukáš. Ale je. Máme epický krumpáč. Pojď za mnou, kluci. Já už jdu. Dívej, tady si koukni. Komplet. Kam? Je to rovina. Jo, nádherné. No to není rovina, ale dobře. Uděláme takže... tam dvě jezírka a bude to krásné. Dobře, takže toto je náš první enchantnutý krumpáč v tomto... V tomto... Tady bych třeba řekl, co na něm je. Jo, aha. To nevíte. Takže je na něm Unbreaking 2, Efficiency 2 a Zlepšení 1. O, luxus. Hodně dobrý. Já si myslím, že to na hlavu, co bys chtěl. Takže my se s vámi loučíme pro tento... Kolik je to díl? 6. Jo, 6. já jsem to chtěl říct. Pro ten... Je, tam se spadnul zombík. Já tam ukazuju prstem. Čekaj. No, tady. Super. Tak jo, mějte se. Jo, odbíjte, takže jo. Sdílejte, komentujte. Přesně tak. Teorie, řekni taky, lajkujte. A odbíjte. Lajkněte, prosím. Jo, děkujem. Ahoj. Mějte se pěkně a užívejte si maňky. Kam se zase? Nic. Dar. Ahoj. Ahoj.